se jenom zeptám, jste od koho? Odkaď? Já jsem tady soukromě. Soukromě, dneska jsem. Točíte to, pak ho. Já mám pan internet. Na internet. No. Zde to tam bylo. Dobře, no, dobře. Děkuju. Ayúdame, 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 ayúdame
Dobrý, dobrý. Dobře, dobře jsi to myslel, pojď. Jde, pane, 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 ještě můžeš. Peťa, Peťa. Pojď, pojď tam. To dobře. Pojď, dobře, dobře, drapy. Kolí, jo. No, vše zkusím. Ale, ať se Venda asi rozeběhá. Pája. V tom, no. Doleva, doleva. Všechno letí do moc od trochu. Golman, golman, golman. Souti! Souti! No dobře, dobrý to chlapi, dobře, to je ono! Brado! Dáme gola, pojď, rozdejtej to, pojď! Ty, tohle musíme zakončit na tom bránu, musíme letět třeba i do autu. Víte ho? Dobře, dobrý. Juď! Balon! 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 Dědej ve! Dobře, to je ono. Jeden vystupte! Proti Jiru! Já nemohu, já musel tady svým. Jeden! Teď! Děti! Skvělé, ale jo!
Ještě má dobrý hodně, skvěle. Dobře, pojď. Tak zase na pozice. Pojď každý se svým, pojď zpátky, pojď. A jo. Pojď. Hej, prostředek je, vole. Hlaňa. Podržte to chvíli! Dobrý den.
Dobrý! Zajde! Žuka! Zajde! Peťo, Lena! Ado, tak nemůžeš vystupovat, vole. Na Davida do té kapsy, tak? Doudy tam. Doudy! Tam, co vidíš? Fio, Dimu, zůstám za tebe, Fio. Pojď, Fio, chtěj?
Jdu na vině. Tak tady to, když to je už musíš. Pojďte, pojďte. Záda, mimo. Nabídka. Ale tam je na okudu. Brody. Dobře udělaný. To je ještě. Dále, dva. Brody, brody. Brody může. Dobrý tady. Od brány, brány. Ale mi chybí hráč? Ne, protože co říkám, že Raušekové brání. Dada! No, neškyně. Pojď mu! Zatrý, pojď mu! Mezi fauna. Jdi tam. No ale... Dobře udělali, je to tady výborně. Teď to rozeberte, Marku, rozeberte to. Ty balón. Ale jak úplně převede, nevidí nic. Je oční kontakt, když přihráváš. Ne, nevyrážej. Co? Zada! Nikam! Dobrý balón. Já jsem dokonal, protože Raušík brání pazdecku záložníka. Pak tady chybí. Co jsem říkal Štěpovi. Štěpa brání Beka. Tak to musíš se tam... Tak jim to tam řekni, jak to tam udělaj. Dobře. A bez faulu. Bez faulu, Máro, tak. Dobře. Dobře, Vicky. Teď si dáme záležet, Filo. Pojď, Filipe. Máme hráče, kejde, jo? Tyber set. Není volné, já jsme tam. Bez faulu. Jenom odpad. Zara! Dobře, výborně. Zase hráče. Ne. Zase máme, kejde chlapa. Jak to rozhrává Bicár. Že doudy. Hejve. Dobrý balón. Výborně. Nebicáne. To mi dopřiju. Běž. Pojď do někdo, pojď! Nikdo nejde, my tam musíme být důraznější. Ne! Zajistil, Peťa, vidí ho! Na prostředek! Za sebou, Peťa, to má. Majo!
Já jsem se vystřídal.
Viktorem. Jadu. Majo, Majo, vyndej to! Hráče, hráče, vente, ne je balón. Oni jste balón. Marku! Marku! Pojď, ale ještě tady. Pojď rád. Pojď, dobře, už nevadí, pojď. Pojď, za tebou. Thank
lidi vrtuli, vole. Pošli ho sem na stranu, Pavle. Dojdi ho. Máme to rozebraný, máme to, máme každej. Jadu! Do ročičky teď tam. Tak. Záda, záda. Vyjdou, Máro, vyjdou. Záda, záda. Jsem za tebe, Peťas. Jsem za tebe, Peťas. Předejme, ještě. Ještě, ještě. Jo, Filipe. Ty, to byla škoda. Tak tam udělám ty dva kroky proti. Rozočí! Rozočí! Vykoupené!
Doudy, nahoru. Nahoru, jo, místo Davida. Jde se dolů, 11 do hry, jo? Pojď, kudy, pojď, jo? 11 do hry, jde se dolů. Já jdu před tebe. Dobrý, nechoď tak daleko. No, já si počká na něj, tyhle, nevím, co to bude. Mezi těma dvouma lítá. Zavři to, Viktore! Nic, všichni zavři to! Štěpí, vápno, Štěpáne, vápno! Yeah.
pojď, ukaž se. Thank you.
Jino! Hej! Hej! Tady záda! Máro, Máro, pravá ruka, Máro! Nevadí, pojď, nevadí, pojď, nevadí, pojď, pojď, pojď! Dobře, se to pán! Vrát klidně! Je to záda! Máro! Let's go!
umí jenom, co umíte. Co? Tady fotem. Oh,
čtyři. Potom. Ale
výborně. Doma Marko, v klidu, otrčím. Dát těme, Marko. Vlastná snímení. Hej, dole, dole. Do kapsy, do kapsy, jako chodil David Doudy. Jestli úplně na středu, budete stát. Mimo golmana, tím hrají. Tady se máte v pohodě přebraný. Tam. Dole, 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 dole. Nenech to rozehrát, pojď to! To nestavte, jde to daleko, to chytím do zubu. Jdete hráče, dva lidi stačej! Dobrý míč. Pojď tam se o to poprát. Jdu do zadu. Pojď to. Mějte, škoda. Tady máme balón. Dobrý. Slyším to. Hej, hej. Pojďme. Dáme to. Pojď dopředu, pojď dopředu s tím. Dovolím. Dovolím. Pojď. Hej. Sám. Nevadí, Venco, nevadí. Nabídka! Klidou! Nabídka! Dobře. Dobrý. To je Andrej. Jo, na zem. Na zem, ne, ty na ty oblouky, co? Na to je, máte to. Pojď to, na to střed, jo? Pojďte. Aro, to. No, ale co? Abo to produs. Pojď rád, nejádej se, dej si do ty záda. Úplně sám. Dneska to
Pojď. Ne. Pojď, jo.
Jde mu jede k němu! Zde Pepino! Jeden, jeden! Jde Maro! Hraj, hraj! Udržte to chvíli! Zára pasný! Zdraví! Peťas! Nemůžu. Henry, pojď! Ježiš, to jsem tím schopná. Dobře! Dám, Pino! Kouči, ne, přijde. No tak, ale tam nemáš hráče, ne? Kouči, kouči. Vždyť jsme tady. To mám já, vole, všechno dělat. Hej, jeden na Marko! Jde, dobře! Máte v hubě jazyk, ne? Tak mluvte. Zakapi! Pojď, kudu jít! Couvni! Je tady, dobře tady! Za! Zaro! Srovnejte se! Berte hráče, berte hráče! Nevadí, pojď, nevadí! Zkus to! Dej ale! Mezi ně! Tady už! Tady! Dobře, jdeš tam! Ježiš, tady to je to! Pojď, Vojto! Čas proti! Zada! Zada! Hraj! Vidíme to! Zjednodušte v tom zadku. Pojď. Zabývajme, já tady rozdělám.
Náro, promiň. To je moje kudla, to mi hodně. Fajto. Jo, jo, jo.
To nesmíš je tam nechat, jo? Musíš to zachytit. Dobrý, nechoď zase tak daleko, když jsi 15 minut. Zajď tam! Sporně ku vás! Vojto! Sám se sám! Nebo! Mám, mám! Levačkou! Jonáš! Co je s tou tribunou? Rubeti! Áro! Dobře, Áro, dobře! Dobře, pojď! Dobře, tak jo, no. Co s váma mám dělat? Seď, už běžte, už běž, Bicane. Vem to, odpovědně, odpovědně, Za balón. Hej, to je špatně. Vojta, trochu už se stáhni. Ta už je to do konce. Prostoru. To nedaj na krátko, Vencok! O ty vole! Pojď dlouhý, už to zjednodušte tu hru! Sam!
dobře. Pomoci! Hráči. Pomoci! On udělá dobrý souboj a pak jde furt. Tak hraj, Verto, kopej! Vítele, koukej! Solej! Baka, mám tu dva! Tam na palici, zůstane tady v jednom. Tady páju akorát. Ještě. Pojďte na to vápro! Pojďte z toho vápra ven! Pojďte lajnu! Dobře! Srovnáme. Tady máte pětku. Hugo. Pojď zase, Dáro. Dáro, pojď do vápna. Záda, ale. Záda, hej! Doudy, musíš taky pomoct. Thank you.
kapitán na konec. Takže pánové, já bych chtěl jménem okresního fotbalového svazu Mělní vám srdečně popřát a pogratulovat postupu do B třídy a samozřejmě vítězství letošním ročníku z podfotbal okresního přeboru. V B třídě se budeme setkávat, protože dělám na disciplináci krajský, takže určitě o vás nebudete vyloučený, nebojte, ale budu o vás vědět. Budu si vás hezky hlídat, jak fungujete, jak se děrete dopředu hezky tabulkou. A doufám, že v té soutěži B třídě vydržíte strašně dlouho, protože ty výkony, co jsem u vás viděl, viděl jsem vás v 5 zápasech na podzim i na jaře. Myslím si, že jste byli velice dobrý tým, fotbalovej, herně a myslím si, že si ten postup zasloužíte, i když tady Čečevice s tím třeba nesouhlasej, ale ne, já to řeknu za nás, my to vnímáme tak, že vyhrál ten nejlepší, protože ty výkony jste měli nejvyrovnanější tak. A myslím si, že v kontextu podzim jaro jste byli asi nejlepší tým a spravedlivě. Takže jo, už máme medaily! Jo! Zlatý mám jich 20 tyrovalů. Tak za to, že to tak doděláme. Věda je těžká! Kouši do ní. Ale ty už víš taky nevím, kde je. Tam kopačka, ty jsi za ten rok. Dneska to vítězství, jo, vej. Poprosil kapitána, tady máte pohár za vítězství v okresním přeboru. Všechno je děti dopředu.